Here we go again. A few moments later. One eternity later. 3 days later. Did you? What is that? What the fuck is that? Big Shaq. Yo, yo, boom. Get your sack by you. Boom. Yeah. Tady je drak, žralo. To je máma. Nice, Aceu! Tohle hra je pro děti. Já to říkám pořád. Knihy. Mě připomíná, že bych si měl objednat tu knížku. Jakou? Piknik u cesty. Proč? Protože je to dobrá knížka, prej, a já si ji chci přečíst. Jo, kolikže jsi přečetl těch knížek, který jsi chtěl přečíst? Hodně. Málo. Venku je tak krásně, Patriku. To je jako tma? Mhm. Nice. To já mám rád tma velmi. Jo, však ty tam znásilňuješ děvčata, že jo, takže. Já jsem už se lek, že jsi přišel na ty děti. Cože? Co? To je vůl. Cože? Jako fuck? This is up. To je vůl. How do you suck cock? Split on it? Yes. And how do you suck cheese? Jesus. I only suck dog. Are you fucking gay or what? No. But you have a cock and you have a chicken. So So my question is, how do you suck chicken? I just lick them. Ale na ta ruka na tom obrázku, to je úplně chlapská. Čum na to. Jo. To je úplně chlapská ruka prostě. Úplně. 12 na stavbě, be like. Proč nemám takový ruk? Nice. To piče, já jsem chcel interrogate, no. They know me as the headshot machine. They know me from the highlights they see. They know me from the matches they watch. They talk about my one taps. And I think for me, aiming is so easy. To bylo tak špatný a vyšlo mi to. Hrajeme s mořskou rybou a s Gergerem. Počet, jaká mořská ryba, vole? Sea turtle. Teda želva. Ježišmarja, vole, to co je za pes? Ježišmarja. Serpičo. Cože? Pojď na tu kameru. Cože? DDS, Patrik. Ještě. Hey, what you watching? This is an Austrian motherfucker, yes? V Česku žije jedna osoba s příjmením Gundová. Dva pičmani, a to v Praze. Gundová na Ostravsku žije jedna osoba s příjmením Kokot. Dále má ve republice 13 hajzlů. 68 dám s příjmením Píčová. Máme v Praze v 16. století doloženého pana Hovnojítka, který v severních Čechách byl nějakým měšťanem jménem Kolmosral. Ježíš, tady někdo volá, musím to zvednout. This is Phil from the Small Wiener Club.
Sorry to get back to you so late. I just finished reviewing your application and information you sent in. But I am sorry to say that I don't think I can allow you to join our group. From what I'm looking at, your wiener is massive. I mean, the sheer girth and juiciness alone is ridiculous. Nice. Nice. So good. So good and tasty. A já jsem vyvolený. Jo, promiň. Já to slyšel. Je to trochu zlila, když štěkne pes, ale... Já teda kouslen poslední dobu moc nemusím, ale... Já tuhle hru nemusím celkově. Výborně. Tomu říkám pracovní rozvození. Pracovní? Ano. Co jsem VR z Ubisoftu? Ne. Jsi přece slavný YouTuber, děláš kompilačky na video. Teda kompilačky na YouTube, tak. Píčo, tak jo. Celých 11 odběratelů, nebo kolik jich tam? Píčo, 25. Hajzle, vole, co mě podceňuješ tady, vole, fake news, vole, o mě šíříš. Ti zničím kariéru, zmrde, jsem influencer. Jak tlustý je můj mikrofon na šířku? Můj bože, 16 cm, je skoro jako můj šulínek. Ty na šířku? Co? Nemyslel jsi na výšku? Ne. Záleží, jak ho máš posazené, no. Já nevím, můj většinou stojí, Patriku, nevím. Kokot, vole. Jako, proč jdeš tlustou, paní? On si hraje na mě. Je to celkem kočka. Cože? Souhlasím. No. Řekni mu to česky, kámo. Ne, já nejsem Čech. Pohodě, já to napíšu, že jsi taky mě. Já jsem totiž Moravák! Mám homosexuální sklony. Já se těším na to, až dostanu AIDS. Jo! Ne! Motorová limetka! To musím dostat do ruky. Dostaneš. Do nohy, do pěra, do zadku. Sometimes I feel like... Buzí. Fraktální anální. OK. Jaký by to asi bylo, kdybych si ten mikrofon strčil do prdele? Pojďme... Děti? Já jsem gay. Pardon. Chtěl bych být zase mladý. Proč bys to dělal? Bych mohl mít sex s nezletilejma. Tak pro dnešek jsem s tebou skončil, vole. Děti mi říkaj, pam au, bylo to krásný, tak čau.